Dobrý den, přátelé! Je čtvrtek 4. února a já vás opět zdravím z paluby monitoru a opět vás na ní vítám. Po nezbytné opravě a servisu se monitor opět ponořil do špinavých vod mediálního prostoru, do vod tak špinavých, že přežít v nich se dnes pomalu rovná zázraku, tak se o něj pokusme a vyraz. Jako první, co musím udělat, je popřát všem nositelkám jména Jarmila. Vaše jméno je složeno ze slov jarý a bujný. Takže milé Jarmily, Jarky, Jarmilky a Jarušky a vůbec všechny, které dnes svůj svátek slavíte, jsem tak smělý, že se přidávám ke všem vašim gratulantům a jako to poupě, co stojí v koutě, vám přeji ke svátku vše nejlepší, i proto, že vaše jméno je předzvěstí, i když to venku tak nevypadá, bujného jara. Tak, a teď tu mám ještě jedno výročí. To sice připadlo na pondělí prvního, ale vzhledem k tomu, že monitor vyplout nemohl, nemohl toto výročí připomenout. Takže tak činím nyní, protože si myslím, že na taková výročí se zapomínat nejen nemá, ale hlavně nesmí. S ohledem na snahy o přepisování dějin a konec konců i to jaká, podle všech znaků, a chtěl bych být špatným prorokem, nás čeká budou. K tomu prvnímu únoru, na který upozorňuji, se vztahuje rok 1919. Toho roku, prvního února, tedy před 102 lety, bylo při generální stávce dělnictva v Bratislavě zastřeleno ozbrojenými legionáři sedm demonstrantů. Bylo to vůbec první střílení, tedy pokud je mi známo, do demonstrujících v nově vzniklé republice. To jen, aby si všichni uvědomili, že první republika, která je představována jen a pouze jako oáza prosperity a demokracie a rozkvětu lidských práv, nebyla žádná procházka růžovou zahradou. Ale dost už historie. Pojďme k současnosti. V té se projedeme v zahraničních, ale zejména pak v domácích vodách. Jak se v poslední době stalo zvykem, začneme v zahraničí a to jako vždy ve Spojených státech. Paul Gray Roberts je perfektní komentátor, který se vždycky k danému tématu dokáže přesně vyjádřit. Na jeho webu, tedy Paul Gray Roberts píše Bidenův režim bude první americkou totalitní vládou. Je to nevyhnutelné. Prestitutky prohlásili bílé konzervativní příznivce Trumpa za systematické rasisty, MAGA teroristy, nepřátelé demokracie, a bílé rasistické utlačovatele. A jak tvorba vlády ukazuje, je režim sestavován z lidí, kteří se nepřátelsky staví k bílým nevěří. A návrh zákona proti domácímu terorismu ruší první dodatek ústavy tím, že řízenými vysvětleními kriminalizuje Dizen. Nejsem jediný, kdo tohle vidí. Téhož názoru je poslední poctivá z demokratů Tulsi Gabardová, která prohlašuje, že zmíněný domácí protiteroristický návrh zákona míří na celou polovinu národa. Toto je věc, s níž by demokraté, republikáni, nezávislí a liberálové měli zacházet zvlášť obezřele. Nemáme totiž zblatušení, kam tohle tažení povede a kde skončí. Jaké charakteristické znaky určují například toho, kdo je potenciálním teroristou a o čem to vůbec hovoříme? Kdo je například náboženský extremista? Je to věřící, který miluje život? Ústavní soudce John Whitehead to vidí takto. Otevřete oči. Vypadá to tak, že se staneme nepřáteli státu všichni. A žurnalista Glenn Greenwald k problému píše. Poslední dva týdny přinesly celou záplavu retoriky, vedené ve jménu boje proti terorismu, která je přesnou kopí toho, co zde už bylo totiž nejostudnějších výstřelků první války proti teroru před 20 roky. Tato nová válka proti teroru, kterou tentokrát vedeme doma a jejímiž hlavními prvky jsou boj proti extremistům a boj proti domácím teroristům, přináší celou horu historicky už známých hrozeb, kdy vlády s využitím médií šíří strach a vyzbrojují se pravomocí kontrolovat a řídit informace, debaty, názory a protesty. I mezi lidmi, kteří věří, či předstírají, že věří tomu, že bílí nacionalisté a Trumpovi příznivci napadli kapitol, se našla hrstka kongresmanů, kteří mají za to, že se ubíráme cestou k totalitní existenci. Ve svém dopise vedení kongresu píší: Zatímco mnozí pod dojmem událostí u kapitlu možná nalézají ospravedlnění pro zavedení zvýšených vládních bezpečnostních opatření, Cítíme my povinnost zdůraznit, že jsme zde byli už i před těmito událostmi a že jsme viděli, kam tato cesta vede. Celou naši historii lemují příklady iniciativ podávaných jako nutné k přemnožení extremismu, které se ovšem vždy proměnily v nástroje masového znásilnění lidských a občanských svobod Američanů. Jít touto cestou i dnes by posloužilo jedině podkopání naší demokracie. A nikoli její obraně. A teď se prostřednictvím pravého prostoru podíváme k našim severním sousedům do Polska. Cílem hnutí za zrušení kultury je přimět lidi, aby se báli vyjádřit svůj názor. A internetoví giganti kolaborují s krajní levicí při prosazování prostředí, v němž jsou normálnější metody sovětského Ruska než moderních demokracií, řekl Breitbart London, polský vládní ministr. Polský náměstek ministra spravedlnosti Sebastian Kaleta, to jest muž pověřený zorganizováním organizováním funkčnosti nového zákona, jehož účelem je chránit polské občany před cenzurou a technologickými firmami ze Silicon Valley s přehnanou mocí. Ten řekl Breitbart London, že Polsku dělá starosti hnutí za zrušení kultury, a přijímá proti němu zákony. Kaleta řekl, že ty nejhorší excesy politické korektnosti sociálně konzervativní Polsko zatím ještě nezažilo, ale jeho vláda s obavami sleduje vývoj jinde, včetně míst, kde se politická korektnost vyvinula do plnohodnotné tvrdě levicové kultury. Kaleta objasnil, že z Polska, které prožilo 50 let pod sovětskou komunistickou okupací, tato nadvláda učinila zemi citlivou k modernímu vývoji cenzury, tedy k něčemu, k čemu jsou jiné země, které nikdy pod komunismem netrpěly, zjevně slepé. Řekl: Ten nátlak od krajní levice se vyvinul z měkké politické korektnosti do daleko drsnější fáze, kdy jde o zrušení kultury. Je to velice znepokojivé a je to spíše reminiscence bolševických standardů než demokratický. Kaleta si všímal nebezpečné cesty, po které teď kráčí mnohé západní země a nabídl poučení z nedávné minulosti Polska, kdy převýchovné tábory byly pro devianty a kritiky nařízené ortodoxie normo. Pokračoval – Cíle hnutí za zrušení kultury je lidi přimět, aby se báli vyjádřit své názory. Signály od levice jsou jasné: když s námi nesouhlasíš a kritizuješ náš systém, takzvaný systém, který jsme vytvořili, tak nejenže tě vyhodíme, ale také ti omezíme přístup k určitým službám a produktům. Nakonec Kaleta řekl, že ti neomarxisté, co to mají pod palcem v kulturních institucích, jako média, mainstreamu a Silicon Valley, využívají metod, které mají blíže k sovětskému Rusku než k sociální demokracii. Citoval případ nyní už zrušené, donedávna vedené žaloby proti jedné z nejúspěšnějších spisovatel Rowlingové, jako příklad moci hnutí za zničení kultury, kdy prostě řekl: Revoluce pomalu ale jistě požírá své vlastní děti. K těmto komentářům pro Breitbart dochází spolu s tím, jak Kaleta a polská vláda zavádí nový zákon na ochranu polských občanů před cenzurou z rukou vzdálené elity v Silicon Valley. Podle nového plánu by se mohli odvolávat a dožadovat nápravy Poláci, kteří mají své účty a příspěvky zablokované, vymazané nebo omezené za urážky morálky internetových mamutů. Pokud to není v rozporu s polským právem. Polská připravovaná parlamentem jmenovaná Rada svobody slova by mohla od sítí sociálních médií požadovat obnovu účtů provinilých Polák. Polsko by mohlo za přečin dávat pokuty až 50 milionů zlatých, což je zhruba 14 milionů dolarů. Pokud by se sociální sítě odmítly podřídit, nakonec vysvětlil, svobodu slova je proti cenzuře potřeba bránit. A v zahraničí ještě zůstaneme. Podíváme se do Španělska. Jsou věci mezi nebem a zemí. 85-letá důchodkyně Rogelia Blanková zemřela v polovině ledna na COVID-19, oznámili úřady rodině. O devět dní později se seniorka vrátila ke svému šokovanému manželovi, který předtím truchlil na jejím pohřbu informovala o tom agentura Reuters. V tomto případě ovšem nejde o nějaké falšování covidových statistik, pouze o nešťastnou záměnu jmen. Rogerie Blanková žije se svým manželem Ramónem v domově důchodců v galicijském městečku Xove na severu Španělska. Na konci prosince se nakazila koronavirem a 29. prosince byla převezena do domova v Osgozos, který je vyhrazen pro léčbu seniorů. V půlce ledna pak manžel i ostatní rodina dostali vyrozumění, že navzdory snahám lékařů Rogélia 13. ledna zemřela, a následující den bude pohřben. Pohřeb probíhal kvůli epidemiologickým opatřením se zavřenou rakou. Blankovi byli bezdětní a obřadu se tak zúčastnil pouze manžel Ramon a sedm synov. Po devíti dnech truchlení však manžel zažil pořádný šok. Do domova důchodců přivezli jeho ženu. Nemohl jsem tomu uvěřit. Tolik jsem plakal, uvedl Ramon pro denní Lavos de Galicia. Teda řeknu vám, Tohle je neuvěřitelný šlendrián. Měla umřít a ona si přijde domů. Holt někdo nesplnil daný úkol, asi. A chtí důchodci. A pak se těch mrtvých na covid dopočítej. Teď se podívejme poněkud na sever, do země, která byla kdysi příjemným sociálním státem. Do Švédska. Portál Sputnik News píše ve své anglické mutaci, že Švédsko bude učit migranty, že násilí, mrzačení ženských pohlavních orgánů a dětské manželství jsou špatné. Podle slov ministra spravedlnosti a migrace Morgana Johanssona bude úvodní kurz demokratických norem a švédských hodnot fungovat jako přirozený začátek řetězce iniciativ, podporujících asimilaci pro nově příchozí. Švédská vláda rozhodla, že všichni žadatelé o azyl, kteří v budoucnu do země přijdou, podstoupí krátce po svém příjezdu povinný kurz sociálního úvodu. Švédská rada pro migraci dostala za úkol připravit úvodní kurz, který bude informovat nově příchozí o azylovém procesu, švédské legislativě a demokratických normách a hodnotách země. To zahrnuje informace o pravidlech, která se vztahují na tzv. cti související násilí a útlak, jakož i ochranu před diskriminací a zneužíváním. Noví příchozí budou mimo jiné informováni o tom, že poligamie, mrzačení ženských pohlavních orgánů, manželství dětí a domácí násilí jsou zakázány, stejně jako rasismus, včetně antisemitismu. Afrofobie, islamofobie a další formy nepřátelství. Všichni žadatelé o azyl pobývající v této zemi musí vědět, jaká práva a povinnosti mají a jak vypadá život zde. Úvod do společnosti musí být součástí asilového procesu a musí fungovat jako přirozený start do řetězce iniciativ podporujících asimilaci žadatelů o azyl ve Švédsku. Uvedl v tiskové zprávě minister spravedlnosti a migrace Morgan Johansson. Podle vlády musí být úvod jako výchozí bod proveden orálně na místě v prostorách Švédské migrační rady, ale lze jej kombinovat mimo jiné s digitálním samostudiem. Výchozím bodem je, že ženy a muži by měli mít rovné příležitosti, aby se mohli účastnit. Kurs je výsledkem dohody mezi vládnoucími sociálními demokraty a zelenými a jejich pomocníky ze strany středu a liberálů. Postupy sociálního úvodu budou představeny do dubna tohoto roku a budou formálně hodnoceny někdy v roce 2023. Švédsko do doby před půl stoletím relativně homogenní stát, posledních několika desetiletích přijalo masové přistěhovalce až do bodu, kdy více než čtvrtina populace má cizí původ. Až 15% v roce 2000. Při použití metody počítání, která je nyní považována za zastaralou a kde alespoň jeden z rodičů narozených v zahraničí představuje cizí původ, jejich podíl stoupá o 33%. Což je zhruba o třetinu. U malých dětí je podíl švédů ještě vyšší. Tady lze jen dodat, že takhle to dopadá, když se ztratí put sebe záchod. A pojďme ke sportu. I když v tomto případě mluvit o sportu je víc než zavádějící, už je to hotové. Mezinárodní hokejová federace v úterý odpoledne oznámila pořadatele letošního mistrovství světa v hokeji které se uskuteční od 21. května do 6. června. Turnaj nakonec uspořádá jen Lotyšská riga, která původně měla hostit šampionát s běloruským Minskem. Tomu IIHF pořadatelství před dvěma týdny sebrala kvůli nestabilní politické situaci v zemi. Tak jen ve zkratce. Všech 16 národních týmů bude ubytováno v jednom hotelu. Prozatím platí, že turnaj se uskuteční za přísných hygienických opatřeních v bublině. Zatím se nepředpokládá, že by na zápasy mohli divát. IIHF uvádí, že pokud by se koronavirová situace v Lotyšsku do startu mistrovství světa zlepšila natolik, že by divákům byla umožněna přítomnost na stadionu, IIHF by spolu s organizátory turnaje byla připravena zahájit prodej vstupenek do tří dnů od příslušného rozhodnutí lotyšské vlády. Můžeme najít nákladově efektivní řešení pro implementaci konceptu bubliny a zároveň se můžeme připravit na přivítání fanoušků na mistrovství světa, pokud to bude bezpečné. Dodal René Fáze. Tak, tak každému podle jeho zásluh. V Bělorusku to sluníčkářů nevyšlo a tak si Lotyšsko zasluhuje být dle dnešních měřítek a světových hodnot na výsluní. No ukažte mi jinou zemi, ukažte mi jiné hlavní město než Rigu, kde s takovou vehemencí uctívají fašistické veterány, kde se každoročně konají adorované pochody veteránů, členů někdejších lotyšských oddílů Waffen SS, které za druhé světové války se podílely na straně nacistů na vyvražďování civilního obyvatelstva, zejména pak židů. Těch, kteří se bok po boku svých německých kamarádů z řad SS tak neslavně zapsali do historie holokaustu ve východní Evropě. Těch, o kterých i otrlí SSáci prohlašovali, že je jim z nich špatně. Těch, kteří by tak rádi zase táhli na Rus. Tak, a těmhle demokratům dají hokejové mistrovství světa. To fakt nevymyslíš. To se musí zažít. A pak, že tu jde o sport. Že? A jsme doma. Po netu běhá zajímavý e-mail. Pisatelka je sice anonymní, ale proč to nepřečíst, že? Protože až to přečtu, tak se piráti vsteknou. Co když pirátská strana vyhraje volby? Co když druhá nejsilnější strana dle současných průzkumů vyhraje volby? Připomíná mi to jednu televizní debatu v 90. letech s jedním ODSákem, snad to byl Marek Benda. Ten navrhoval, aby byly zrušeny důchody s tím, že se o seniory mají postarat jejich děti, že to navíc upevní rodinné vztahy. To jsem viděla na vlastní oči a vrilo se mi to do paměti, protože jsem byla v šoku. Moje kamarádka stenografuje v parlamentu, poprosila jsem jí o to pirátské šestero z archivu sněmovny. Takže jaká je pravda a co mají v programu? Budou prosazovat následují. Za prvé, starším lidem nad 70 let odebrat řidičské průkazy pro lepší bezpečnost na silnici. Za druhé, starším lidem nad 70 let odebrat volební právo pro neschopnost správné volby. Za třetí, Starším lidem nad 70 let doporučit nechat ve svém bytě bydlet mladé lidi a odejít do domova důchodců. Za čtvrté, staré lidi, kteří nikoho nemají a jsou nemajetní, ukládat do společných hrobů, stát by ušetřil za pohřby. Za páté, starším lidem nad 70 let, aby nebylo zdravotnictví tak zatížené, dát jen základní zdravotní péči. Za šesté, stát by měl přijmout migranty a postarat se o ně a dát jim byt. Tak co vy na to? Uvedené návrhy Pirátů se jmény jejich předkladatelů lze prý dohledat v archivu parlamentu České republiky. Mají tito pseudolidé právo rozhodovat o našich životech, když netuší, co jsou základní lidské atributy a nemají ani představu o významu slov, jako je demokracie a slušnost. Vezměte rozum do hrsti, to byste opravdu chtěli? Ani dnes nesmíme zapomenout na fenomén posledního roku, totiž na koronaviru. Kdo si myslí, že horečka, suchý kašel, únava či ztráta čichu a chuti a jiné respirační potíže jsou nejběžnějšími příznaky provázející onemocnění COVID-19, tak se krutě mílí. Stále častěji lékařské studie potvrzují, že mnoho lidí se s úplně prvním příznakem setká na toaletě. O problémech s trávícím systémem se v souvislosti s COVID-19 nemluví příliš často a je to chyba. Většinou je tento příznak označován za méně obvyklý, podobně jako například zánět spojivek, bolest hlavy či bolest v krku. V časopise, jak jinak než americkém, American Journal of Gastroenterology, však byla publikována lékařská studie, která zkoumala několik stovek pacientů s koronavirem. Všichni přitom měli lehký průběh. Vědci odhalili, že celá čtvrtina z nich měla pouze zažívací problémy. Další třetina vedle zažívacích ještě dýchacího. Zhruba u pětiny lidí se pak jako vůbec první příznak objevil průje. Řeknu vám, zatracená práce. Už i ten průjem není co býval. Ale informace je to důležitá protože tím pádem mám možnost se každé ráno na WC levně a snadno testovat. Navíc další indikátor je, když zakašlu a přitom neudržím stolici, tak jsem jasně pozitiv. Pro mě je to zřetelný důkaz toho, že COVID-19 je pouhá se... No, půjdeme radši dál. S tím ovšem úzce souvisí to, že společnost Pfizer zahájila studii, která má ověřit, zda by podání třetí dávky její vakcíny mohlo rozšířit ochranu před onemocněním COVID-19. Podle agentury Reuters firma zkoumá, zda by účinnost látky, kterou vyvinula s německou firmou Biontech, posílilo podání třetí dávky po šesti. Až 12 měsících od původního očkování. Lidé nyní dostávají dvě dávky této vakcíny, obvykle v rozmezí tří týdnů. Účinnost podle studie je 95 Šéf vědeckého oddělení Pfizeru Michael Dawson nyní řekl, že dodatečná dávka by mohla chránit proti nově a rychle se přenášející variantě viru. Firma přitom v minulých dnech oznámila, že není třeba vyvíjet vakcínu novou protože ta stávající chrání dostatečně. Nějak mi to připomíná dávné hlášky z větnamských tržišť. Čím víc pruhů, tím víc Adidas. Čím víc dávek, tím víc Pfizer. A co takhle dávek rovnou pět? A ještě lépe deset? Ať se kulatý pěkně sypou. Dalším výzkumem zjistí, že je to furt málo a na návrh a doporučení Pfizeru ústy EU Státy zafinancují a otevřou školící střediska, kde profesionální feťáci lektoři naučí lidi, jak si každé ráno šlehnout svou dávku místo snídaně. A teď už zůstaneme definitivně doma a dáme si něco z naší matičky stověžaté, jejíž sláva se prý hvězd dotýká. Začátkem minulého týdne se na novinkách objevil článek o tom, že na pražském Barandově probíhají poslední úpravy nového kostela Krista Spasitel. Stavba, která je výjimečná množství moderních prvků, jako je zateplení, podlahové vytápění, ale i unikátními uměleckými díly od akademického sochaře Petra Váni. Cena se vyšplhala přes 150 milionů. Kostel Krista Spasitele na Barandově byl navržen architektem Jakubem Žižkou, a vznikl ve spolupráci investora, jímž je arcibiskupství Pražské, a realizační firmy Metrostav. Spadá tak pod římskokatolickou farnost u kostela svatého Filipa a Jakuba v Praze Hlubočepech, která je pod záštitou arcibiskupství Pražského. Kostel slavnostně vysvětil 22. listopadu na svátek Krista Krále kardinál Dominik Duka. Stavba vlastně vznikla kvůli nárůstu počtu obyvatel na Barandově, protože původní kostel na Zlíchově už kapacitně nedostačoval. Tam je pouhých 80 míst. Farnost Praha Hlubočepy má působnost pro 30 tisíc lidí. Proto vznikla tato stavba, po níž Farnost dlouho volala. Zmiňuje Petr Dušek, mediální zástupce společnosti Metrost. Objekt je rozdělen na tři podlaží a věž. V suterénu je administrativní, sociální a technologické zázemí a velký univerzální sál. Nad vyvýšenou úrovní terénu se po hlavním předsazeném schodišti vstupuje přímo z ulice Grusova do srdce kostela. Ten je řešen bez bariér. V hlavní části kostela je dispozice členěna jako u většiny katolických sakrálních staveb, tudíž je zde spovědnice, hlavní kněžiště, kaple a zákristie jako zázemí pro kněží. Kostel obsahuje mnoho výjimečných prvků. Má spoustu unikátů, jako příklad bych mohl uvést světlík, který vhání přirozené světlo na kněžiště. Jedná se o unikátní řešení, které tvoří subtilní věšadlová konstrukce a mosazný plášť, který představuje trnovou korunu. Popisuje unikátní světlých stavební mistr Tomáš Sochor. Historické kostely jsou pověstné tím, že v nich bývá chladno. To ovšem není tento případ. Brandovský svatostánek je moderní stavbou se vším všudy. V podlaze hlavní lodi je rozvedeno podlahové vytápění, zdi jsou pak izolované minerální vatou. Budova je koncipovaná jako velmi úsporná technologií tepelného čerpadla užívající 11 vrtů s kombinací kvalitního zateplení pláště budovy, včetně ozeleněné části střechy, jsme dosáhli energetických nároků současnosti. Zmiňuje Tomáš Soch. Mezi dalšími zajímavostmi kostela je například skvěle řešená akustická izolace. Dále pak unikátní skleněný kříž v levém rohu kostela. Výrazným prvkem je kaple, která je zkroužena z hliníkových plechů o výšce 7 metrů a průměru 4 metry a váží 10 tun. Při stavbě bylo z pozemku odvezeno přes 7000 metrů krychlových zeminy a bylo použito přes 2000 metrů krychlových betonu. Uvnitř je 41 lavic k rozjímání. Kostel pojme přes 350 osob. Součástí projektu byla i kavárna a hřiště pro děti, které je však majetkem městské části Praha 5. Celkové náklady dosahují asi 150 milionů korun. Třetinu zafinancoval Pražské arcibiskupství a více než polovinu se podařilo získat prostřednictvím veřejné sbírky. Zhrnuje náklady Petr Dušek. Interiér kostela zdobí současná umělecká díla. Velice významná je vytáž od akademického sochaře Petra Váni. Jako další jsem dodal sochu panenky Marie, ambit a oltář. Krásně stvárněná je zde i křtitelnice z kanárského mramoru, představuje umění Tomáš Soch. Brandovský kostel se má letos dočkat i dalšího svým způsobem uměleckého díla. Jsou jim varhany, které jsou v současnosti ve výrobě. Tak jen pár poznámek skutku v dnešní době životně důležitá stavba. Tak jako kdysi po bílé hoře. To se začaly kostely stavět jako na běžícím pás. Celkové náklady dosahují asi 150 milionů korun, třetinu zafinancovalo pražské arcibiskupství a více než polovinu se podařilo získat prostřednictvím veřejné sbírky. Že jsem tak smělý. Kdo pak financoval ten zbytek? Těch zbylých cirka 15-20%, tedy bratrů něco okolo 25 milionů. Nenapadá mě nic jiného, než Praha 5, když už tam bude mít kafírnu. Nejspíš má ta pětka všechno finančně přikryto a vyřešeno, zcela určitě má, jak je dnes běžné, silný a stabilizovaný městský rozpočet. Také bych chtěl říci, že jsem se konečně dozvěděl, kdo je následníkem dvorních církevních umělců z dob baroka. U nás samozřejmě. Kdo je následníkem Matyáše Bernarda Brauna, Maximiliana Brokofa, ale možná i Karla Lurága či Kiliana Ignáce Dietzenhofera. No, kdo pak to je? Toho, koho odměna přece nemohla minout. No samozřejmě. Největší z největších, autor nezapomenutelného sloupu hanby na staroměstském náměstí. Přece Petr Váňa. A jen tak závěrem, který tupoun tenhle článek psal? Křtitelnice z kanárského mramoru. To jako, že ho pozbírali a upláceli v kanárčí kleci, nebo že by ho dovezli z kanářských ostrovů? Netuším, ale jsem rád, že jsem se dozdělal. Dodnes jsem znal jen mramor kararský, tedy mramor, který se těží v italské karaře a který proslavil renesanční sochař Michelangelo Bonaro. Ale aby ten můj komentář nevyzněl negativně. Moc se mi líbí slovní obrat světlík, který vhání přirozené světlo na kněžiště. Ten světlík nejspíš funguje jako ventilátor. Po tolik potřebné stavbě, jako je kostel, se zase věnujme politickému dění. U nás, samozřejmě. Protože u nás se teď dějí věci. A v hlavní roli je ústavní soud. myslí si někdo, že ústavní soud je složka nestraná, tak to se tedy šeredně mílí. Není to poprvé, kdy si tahle instituce začala hrát na hlavního hybatele na české politické scéně. Tak se podívejme na to, co se včera semlelo. Jak známo, ústavní soud svým úterním hlasováním zrušil podstatnou část volebního zákona a přinutil tak poslance a senátory, aby do října našli nový volební systém, podle kterého by se mohlo volit. Pokud někoho zajímá celý text, není problém si jej na internetu vyhledat. Jakými pohnutkami se řídil a co ústavní soud k tomuto kroku vedlo, se zatím lze jen dohadovat. Marie Benešová, ministrině spravedlnosti, k tomu řekla. Soudci jsou jen lidi, někteří chtějí opakovat mandát. Ústavní soudce jmenuje prezident se souhlasem Senátu. Rozhodnutí soudu ministrně označila za vecholné číslo, nad kterým zůstává rozum stát. Na ústavním nálezu mi hlavně vadí, že to tam měli přes tři roky a teď pár měsíců před volbami najednou rozhodují. Co je zatím? Komu se kdo zavázal? kdo komu co slíbil. Samozřejmě žádné důkazy nemám, ale takhle funguje život. A pan Rychecký už se jednou vyjadřoval, takže neví. Jestli si pomýšlí třeba na prezidenta, nevím, řekla ministerně spravedlnosti o předsedovi soudu Pavlu Rycheckém. A doplnil. Už minule tak nějak komentoval politické dění, což by jako předseda ústavního soudu neměl. Takže to není poprvé. Rozhodnutí podle ní způsobí chaos na české politické scéně. Myslím, že po tom, co udělali, tam nastaly mezery. Bez náhrady zrušili ustanovení, teď je nutno přijmout rychle novelu, což se nemusí povést. Je to celé narychlo a sporné, ne všichni souci s tím souhlasili, poznamenal. Ministrně také řekla, že se zatím se zněním nálezu neseznámila. Přečtu si to v klidu večer. Těžko se budu podrobně vyjadřovat, navíc nejsem ústavní právník. Nechci ingerovat do věcí, které mi nepřísluší. Ale je to prostě celé takové zvláštní. Uzavřela svou řeč ministrně spravedlnosti Marie Benešova. To premiér Andrej Babiš byl pěkně rozpumpovaný a tvrdě skritizoval rozhodnutí ústavního soudu ve věci zrušení části volebního zákona. Babiš předsedu ústavního soudu a jeho kolegy nešetřil. Co si z toho má normální člověk odnést? Ptal se rozlobený Babiš na tiskové konferenci a nabídl odpověď, která se mnohým líbit nebude. Hned v úvodu tiskové konference Babiš konstatoval, že rozhodnutí ústavního soudu musí respektovat, ale plný hněvu dával najevo, že s ním absolutně nesouhlasí. Soudcům musí být podle Babiše jasné, že se svým verdiktem přišel v době pandemie. Kdy se bude na české politické scéně jen obtížně hledat schoda o tak důležitém zákonu, jako je volební zákon? Ústavní soud definitivně ztratil všechny zábrany a aktivně se, stejně jako v roce 2009, snaží ovlivnit politickou situaci v naší zemi, což mu absolutně nepřísluší. Ukazuje se, že tuto republiku velmi často neřídí volení zástupci lidu, ale ústavní soudci. Klesá význam voleb. Roste význam žalo. Vyčetl také ústavním soudcům, že svůj verdikt vyškli jen 8 měsíců před volbami, čímž dali zákonodárcům jen velmi málo času k jednání. Nevěřil jsem, že je v České republice možné zneužít právní systém takovým způsobem, který bortí ústavní systém naší země. Řekl šéf ano s tím, že ústavní soud s volebním zákonem neměl 20 let žádný problém. Až teď. Ještě víc šokující je, že na ústavním soudu ležela tato stížnost tři roky. Tři roky a nikdo se jí nevěnoval. Rozčiloval se Babiš. Hřímal, že soud mohl předejít této krizi, kdyby rozhodoval rychleji. Ústavní soud rozhodl pozdě, až po vyhlášení termínu voleb. Rozčiloval se dál baby. Konstatoval také, že soud rozhodl nestandardním způsobem. Soudci dostali celý text nálezu až 21. ledna 2021, na což upozorňují i ti ústavní soudci, kteří s většinovým verdiktem nesouhlasili a vyložili své disentní stanovisko. Vrcholem arogance je vydání stanoviska pouhých 19 hodin po jeho přijetí s tím, že včera informovali ústavní soudci v televizi, že nechtějí kazit překvapení, kroutil hlavou premiér. Poté šéf Ano zaútočil na předsedu ústavního soudu České republiky Pavla Rycheckého. Je to jasné, Pavel Rychecký evidentně není nestranný ústavní soudce. Opakovaně hodnotí aktivní politiky. Snaží se aktivně ze své pozice ovlivňovat výsledky voleb. Všichni jsme viděli, že na mě útočí v médiích, a ze své pozice neadekvátně vstupuje do veřejného prostoru. Narážil tím na bilanční rozhovor Richetského pro Českou televizi, ve kterém Richetský konstatoval, že si po roce 1989 neuměl představit, že ve svobodné zemi jednou bude premiérem někdo jako Babi. To je klasický komunistický kádes z předlistopadové éry a spolupracovní komunistické státní bezpečnost. Na rozdíl od pana Rycheckého a ostatních ústavních soudců, já jsem byl zvolen ve svobodných demokratických volbách. Voličům skládám a budu skládat účty a nesedím 18 let na jedné židli jako pan Rychecký, řekl Babiš. Poté připomněl, že část volebního zákona, které dnes ústavní soudci zrušili, prosazoval tentýž Pavel Rychecký jako člen vlády Miloše Zemana. Podle Babiše tedy Rychecký dnešním verdiktem popřel sám sebe. Ústavní soud vlastně říká, vážení občané, dobře poslouchejte, že všechny volby do poslanecké sněmovny od roku 2000 probíhaly nespravedlivě. Pět voleb do sněmovny bylo nespravedlivých, říká dnes ústavní soud. A co si z toho má normální člověk odnést? Že poslední patery volby byly neplatné nebo nespravedlivé. Neměly by se tedy zrušit všechny zákony, které byly od roku 2002 přijaty? Ptal se Babi. Ústavním soudcům vyčetl, že vyvolali nedůvěru v celý politický systém. Ale hnutí ano prý udělá vše proto, aby se našla schoda na nových paragrafech volebního zákona navzdory pandemii koronaviru. Načasování jasný důkaz, že jde o účelové politické rozhodnutí. Nešetřil tvrdými slovy šéf hnutí ano. Ústavní soud svým rozhodnutím způsobí to, že další vlády budou neakceschopné, Sněmovna bude nefunkční, bude skoro nemožné sestavit vládní většinu a budou vznikat vlády na základě přeběhlíků a kupčení s poslaneckými křesly, jak to známe z nejhorších korupčních epizod naší polistopadové politické historie. Soudce obvinil, že uvrhli Česko nezodpovědně do politické nestability. Hrozí podle něj, že napříště už nevznikne žádná stabilní vláda. Babiš věštil Česku politický chaos. Pan Rychecký by se měl vyjádřit, zda udělal politickou dohodu s hnutím stan o své prezidentské kandidatuře v roce 2023. Hnutí ANO vyhrálo volby v roce 2017 podle pravidel, které stanovili jiní. A naším cílem je vyhrát volby znovu, ať budou pravidla jakákoliv, řekl Bab. Změna volebního zákona je podle něj dalším pokusem dostat ho do z politiky, ale on se z politiky vystranadit nedá řekl na závěr tiskové konference Babi. Proti nálezu hlasovala čtveřice ústavních soudců, kteří zastávají menšinové stanovisko. Menšinové stanovisko, odborně dizent či minoritní votum, slouží přehlasované menšině soudců k vyjádření svého odlišného právního názoru. Obvykle zůstává u právnické argumentace a nebývá zvykem, aby se v něm pralo špinavé prádlo ze zákulisí tribunál. Jenže doba vymknutá z šílí. A tak je tomu dnes trochu jinak. Dysent byl sepsaný ústavními soudci Ludvíkem Davidem, Jaroslavem Fenikem, Josefem Fialovou a Jaroslavem Suchánkem a současně velmi ostře zaútočil na zpravodaje nálezu a způsob, jakým nález prosadil. Tímto zpravodajem byl soudce Jan Filip, považovaný za loajálního spojence předsedy soudu Pavla Rycheckého. V menšinovém stanovisku se zdůrazňuje, že rozhodnutí žaloby senátorů Stan, která ležela u ústavního soudu více než tři roky, proběhlo v čase velmi blízkém již vypsaným volbám. Tím ústavní soud významně zasáhl do politického života a přípravy politických stran na volby. Navíc se tak stalo za nouzového stavu a zcela bezprecedentní nejistoty v pandemii. Navíc odhalují, že Filip dal ostatním soudcům svůj návrh nálezu k dispozici až 21. ledna. Veškeré zdržení jde tedy za ním. Plénum ústředního soudu tento zásadní nález projednalo poprvé 26. ledna. Poté jej zpravodaj ještě doplňoval a hned týden poté se o něm narychlo hlasovalo. Čili říkají prakticky totéž, co premiér. Ústavní souci i sami senátoři stan se prý opakovaně ptali, jak to vypadá s rozhodnutím stížnosti stanařských senátorů a v posledních měsících upozorňovali, že se krátí čas k příštím volbám. Soudce Filip, který měl více než tři roky stížnost zařazenou ve svém pořadníku, v novém roce s předsedou Rycheckým z nenadání rozjel rychlo akci, kdy jednání o jedné z nejzásadnějších stížností tohoto ústavního soudu proběhlo v řádu dní. Vrcholem arogance je pak vyhlášení nálezu pouhých 19 hodin po jeho přijetí, aniž by však bylo soudcům dáno k dispozici jeho konečné znění. Snad, aby nebyl poskytnut patřičný prostor disentujícím soudcům k sepsání odlišného stanoviska. Protestují dále soudci. Je to podle nich velmi ponurý obraz o ústavním soudu Pavla Rychecké. Poté se dizentující soudci pouštějí do ještě nezvyklějších úvah, když naznačují politické souvislosti mnohaletého otálení. Soudce Filip dlouhým měsíce čekal, jak dopadnou návrhy opozičních stran na změnu volebních pravidel. Soudce z promeškal dobu pro předložení vyhovujícího návrhu. A to bez ohledu na skutečnost, že volby byly již vyhlášeny. Je snad nesporné, že zbourání volebního systému 8 měsíců před volbami vyvolá velké politické pnutí a nejistotu, zda se do nadcházejících voleb podaří přijmout novou zákonnou úpravu, což může při neúspěšném výsledku zákonodárného procesu podlomit důvěru občanů ve fungování demokratického systému. Varují soud. Ti následně spochybňují i právnické vývody stanoviska, od kterého se ostře distancují. Například je udivilo, že ústavní soud sám konstatuje, že o uzavíracích klauzulích pro koalice už jednou jednal. Bylo to v roce 2001, kdy podával ústavní stížnost prezident Havel. Tehdy soud konstatoval, že tyto klauzule jsou v pořád. Nyní změnil názor s jakýmsi nejasným zdůvodněním na plynutí času, aniž by bylo vysvětleno, co se od roku 2001 vlastně změnilo. A proč by tehdy akceptovaná klauzule nyní měla být proti ústavě? A nyní se jen krátce podívejme na vyjádření některých osobností našeho politického a veřejného života. To, že si vrní takové persony jako Drahoš, Hilšer či Černín a další tací podobní nějak nepřekvapí. Ale daleko zajímavější je například to, co řekl Petr Hampl. Na rozhodnutí ústavního soudu může být jediná rozumná odpověď. Prostě ho ignorovat. A od této chvíle ignorovat všechno, co ústavní soud řekne. Jednoduše proto, že ústavní soud přestal předstírat neutralitu, přestal předstírat úctu k právu, ústavě a základní morálce. Proč bychom se měli rozhodnutí takovému soudu podřizovat? Kolik policistů má Ústavní soud? Kolik má vojenských jednotek? Ptal se Hampel po vzoru sovětského diktátora Stalina, který si podobné otázky kladl v souvislosti s papeže. Moc Ústavního soudu se vlastně opírá o jediný pilíř o premiérovu zbabělost. Myslíte ale, že premiér Bartoš ten soud respektovat bude? Pokud dostane z instrukci? Položil si další otázku Ham. A guru všech debat Miroslav Kalousek stopky připomněl, že úpravu, kterou dnes Ústavní soud České republiky vedený Pavlem Rycheckým zrušil, prosazoval tentýž Pavel Richecký ve vládě Miloše Zemana jako tehdejší minister spravedlnosti. Velký den Pavla Rycheckého jako místo předseda Zemanovy vlády pro legislativu zpracoval a prosadil před 20 lety novelu volebního zákona. Na návrh Václava Havla ústavní soud čas zákona zrušil. Dnes v roli předsedy ústavního soudu doktor Richecký definitivně potvrdil, že tenkrát jednal proti ústavně. Konstatoval Kalousek. Tak už toho nechme, protože se blíží závěr a nám by nemusel zbýt čas na nekorektní féton, který nyní následuje. V sobotu 30. vystoupil předseda ČSSD a vicepremiér Jan Hamáček na online sjezdu zelených, kteří rozhodují o postupu před podzimními sněmovními volbami, aby je přemluvil k úzké spolupráci. Právě strana zelených je podle něj pro sociální demokracii nejbližším politickým partnerem. A k tomu řekl. Případná cesta bude ještě trnitá. Jsem ale přesvědčen, že stojí za to. Pokud společnou řeč najdeme a spojíme síly, tak přispějeme svou sdílenou silou k pozitivní změně. A pokračoval. Pro případné spojenectví a spolupráci hovoří i výsledky vnitrostranické ankety, kterou jsme si v ČSSD udělali. A zmínil, že mezi subjekty jsou sice rozdíly, ale i překvapivé programové schody. Plán obnovy musí být plánem budoucnosti, který bude obsahovat jak sociální, tak ekologickou dimenzi, doplnil Hamáč. Existuje mnoho, dáli se to tak říct, metamorfo. Tak teď jen vybrat tu pravou. Změna horním tlakem to nebude. Bližší je přeměna kukly v hmyz, to asi taky nebude to pravé. Ještě blíž ale botanický význam metamorfózy kořene, stonku či listu, leč ani to není to pravé. Alup, už mi to naskočilo, už je to jasné. Můžeme si vybrat metamorfózu ve smyslu mytologickém, ve smyslu bájí, v níž člověk, v tomto případě Alhamaida, nabývá nové podstaty proměnou, například v živočicha či rostlinu, nebo naopak. Ovšem velice dobře sedí i metamorfóza ve smyslu kouzelnického čísla typu iluze, kdy jde o bleskovou záměnu jedné osoby za druhou. Myslím ale, že Honzík tak dobrý kouzelník není, aby mu někdo uvěřil, že se změnil v někoho jiného. Ta mytologie, záměna za rostlinu nebo živočicha je pravděpodobnější a více uvěřitelná, obzvláště ve spojení s ekoterrorist. Bylo zábavné sledovat, jak se šéf ČSSD Hamáček pokoušel zelené přesvědčit i tím, že ministři za ČSSD odmítnou ve vládě odklon České republiky od uhlí až v roce 2038, ale bude prosazovat, aby to bylo již o pět let dříve. Nejspíš z toho důvodu bude na nádvoří Lidového domu pořádat kurzy, jak nejefektivněji sušit kravské lejno, aby bylo čím topit. Konečně mu budou ti inženýři, které násem guvernérka všech východních kolonií Muty Merkel snaží přerozdělit. K něčemu dobré. Oni mají zkušenosti s velbloudím trusem a s tím kravským to bude něco podobného. Ovšem, pokud nám ještě nějaké hovězí zůstane. Možná by jim měl slíbit mimo to uhlí i podporu toho, čeho chtějí ti zelení dosáhnout v Europarlamentu, kde začínají s myšlenkou přechodu na vegetariánskou stravu pro všechny. A pěkně dobrovolně. A když to nepůjde dobrovolně, tak pomůže zařídit takzvaný vegan pas, bez kterého vás nepustí do autobusu. A když to nepůjde silou, tak to půjde ještě větší silou. Ostatně, k čemu by vešní vnitrák potřeboval pro policii, jak nedávno sdělil nová vodní děla, že? A za babku! Za pouhých 103 milionů. To spojení se zelenými je v skutku přínosné, když mu to řekla vnitrostranická anketa. A věřím jí, té anketě. Věřím výsledkům této ankety, protože... A pšt, nikde to neříkejte. Tu anketu dělal mezi oddanými spoluvládními přáteli Petříčkem, za Orálkem a Maláčovou, ale i širokou stranickou základnou. Namátkou Valachovou, Pochem, Dinsbírem, Onderkou, Netolickým, Šmardou a Dolínkem. Zapomněl jsem na někoho? Asi ne. Víc už jich tam nejspíš nezůstalo. Nebo snad ano. Ale vždyť je to fuk. No ale stejně mi vrtá hlavou, jestli vůbec ještě někdo zůstal, a pokud tedy zůstal, tak kolik asi zůstalo těch, kteří chtějí být u pohřbu této naší nejstarší politické strany. Asi opravdu jen tihle. Že současná ČSSD hodila přes palubu obyčejné občany této země není nic nového. Po projevech lásky k EU, podpoře ilegální migrace, vyhrožování jejím odpůrcům a navíc gender tématech sňatků homosexuálů, po ochraně všech možných úchylných minorit, jednou ročně pochodujících Prahou a furci něco vynucujících, po zvyšování podpory pro nepracující asociály, Zkrátka po všech těchto důležitých tématech, fakt hodných tradičního voliče sociální demokracie, ještě přizdat zelené šílence, začít stavět na člověka brouky a žáby a přitvrdit zákazy, které člověku budou ještě více zakazovat bránit například svá stáda ovcí před vlky či rybníky před kormorány. O potížích z Bobry ani nemluvím. Spojit se s někým, kdo nedokáže, kromě již uvedeného, nic jiného, než brzdit výstavbu čehokoliv, počínaje tolik potřebnými dopravními stavbami a konče... Ale škoda mluvit. Velice zajímavá reakce je těch brčání. Na nabídku, aby kandidovali na podzim ve volbách spolu se sociální demokracií, dali Hamáčkovi ráznou odpověď. Nemůže to vést k tomu, že po volbách sociální demokracie bude znovu spolupracovat s Andrem Babišem a s Hnutím Ano. Ale to, to jim Hamáček může stoprocentně slíbit. Protože potom, co mu sociálně prováděli celých 8 let, by Babiš musel být úplně blbej, kdyby s nimi chtěl jít znovu do Holportu. Kůzlátka, děťátka, otevřete vrátka, to jsem já, vaše maminka Koza Hamáček. To jsou už opravdu poslední hřebíčky do rakve ČSSD zelení. Ti největší magoři, podporovatele kdejaké pitominy z Bruselu. To je opravdu politický koaliční partner k pohledání. Ale jsou si podobní, nebo ne? Volební výsledky ČSSD jdou volebním výsledkům zelených pěkně naproti. Hezky knule. Smutný konec jediné levicové strany, která měla obrovský potenciál a perspektivu. Stačilo pár let a jedinců, jako byl gros, Sobotka, Hamáček, plůsta jejich kamarila. Ahle, z 30% je boj o udržení života na politické scéně. Podle těchto námluv to vypadá, že sám velký a ještě větší předseda v červeném svetru zná opravdová čísla a ne ta, co uvádí jeho zpříznění průzkumníci podvodníci. A nebo že by slyšel hlasy. Ale co, za pokus to stojí, ne? Co bychom neudělali pro záchranu korita, že pane soudru příteli Aspene? Jen se začínám obávat, že tenhle hrobař klidně způsobí zhroucení státu o pár let dřív a to kvůli nejistým dvěma a půl procentů. Ale ty jsou také dobré, ne že ne. Vždyť z nich kouká státní příspěvek a každá kačka přece dobrá. Není liž pravda. No což, poslední zhasne. Ale je docela možné, že po včerejšku už žádnou koaliční smlouvu nebude potřebovat. Vždyť se to dá všechno vyřešit i jinak. Konečně může spolupracovat s někým, kdo je mu blízký. S Pavlem Rycheckým. Oba stejní podrazáci, schopní kdejaké lumpárny ve své nezřízené touze pomoci. Bylo by zajímavé se dozvědět, zda se to rodí v jejich hlavách, nebo jsou od někud řízeni. Nejpravděpodobnější je kombinace obého. Je neuvěřitelné, jak jsou si ti dva podobní, a proto se na ně velice dobře hodí volná parafráze přísloví: Vrána k v ráně. Ano, ano. Vrána k v ráně sedá, Hamáček Rychetského hledá a klidně si mě kritizujte. A to je pro dnešek všechno. Od mikrofonu studia Kalich a jeho monitoru se s vámi do příště loučí Ivan Votava. A jako obvykle na závěr někomu zahrajeme. Tentokrát to bude sociální demokracii a aby to bylo dostatečně důstojné, tak to bude Frederik Chopin.